Samozřejmě od nás k Adamovi je to poměrně daleko, takže tam potkáme na té své cestě řadu zajímavých situací a osobností. A asi nejdůležitější bude Ježíš Kristus Nazarecký, který překonal smrt. A jaký překonal? Když bych to měl říct velmi jednoduše, nespáchal žádný hřích. Bůh neudělal smrt. Náš Bůh si nelibuje v tom, když hynou živí. To je důležité si uvědomit. Je to součást lidské víry. Je to součást naší víry. Je to součást spirituality. Je to součást naší spirituality. Vědomí si toho, že Bůh je živý. Vědomí si toho, že Ježíš je živý. Že není mrtvý. Je potřeba si uvědomit, že smrt nesouvisí s Bohem, ale s hříchem. Kde se teda vzala smrt? Je to z ďáblovy závisti. Ďáblovou závistí přišla smrt na svět. A chci vám k tomu říct ještě jednu velmi důležitou věc. Chci znovu říct pár slov o modlitbě. Abyste měli možnost to skutečně pochopit. Není to nic novýho. Já vám jenom budu opakovat to, co už jsem mockrát řekl. Pokud v nebi není smrt, pokud u Boha není smrt, pokud smrt není mimo hřích, tak tou naší cestou je nejprve začít si uvědomovat ty hříchy, kterými rozbíjíme, ničíme, zabíjíme, přinášíme smrt. Uvědomit si, že to nejsem já, kdo to dělá, ale že to je ďábel skrze mě. Že já jenom umožňuju z nevědomosti, z nedbalosti, z lenosti a mnohdy z pýchy tomu ďáblovi, aby skrze mě netvořil, znetvořoval. To nedělá Bůh. Bůh tvoří. Ničí a netvoří ďábel. No a já vás nabádám, abyste o těch věcech rozjímali. A vy víte, že s rozjímáním souvisí modlitba a že mnohdy ta modlitba je výsledkem nějakého rozjímání. A já bych k té modlitbě vám znovu chtěl říct, že modlitba je cestou k Bohu. Modlitba je cestou k Bohu a hledáme-li sebe, pak vlastně hledáme Boha. Tohle je moc důležitý. Zejména pokud my se scházíme a bavíme se o tom jako o osobním rozvoji. Tak je velmi důležitý nezapomenout, že ten můj vlastní osobní rozvoj je vlastně to, že já hledám Boha. Samozřejmě, já dokud jsem nezralej, tak říkám, že hledám sebe. A mám k tomu spoustu dalších takových průpovídek. Hledám svoje poslání.
Hledám svou minulost, svou moudrost, svůj počátek a tak dále a tak dále. To je všecko v pořádku, to je prostě součást cesty. Dělíme se na ztracený a nalezený. Na nezralý a zralý. My jsme to později zjednodušili na dobro a zlo a tím se to nezjednodušilo, ale hodně zkomplikovalo. Vy už víte, že je lepší než na dobrý a zlý rozdělovat na správný a chybný, nebo na zralý a dosud nezralý. To, co je nebo bylo dosud nezralý, tak prostě může náhle uzrát. Z boží milosti to může náhle uzrát. A to, co já jsem nemohl překonat mnoho desítek let, tak prostě najednou můžu překonat. Třeba pýchu v sobě. Tendence manipulovat se svým okolím různými způsoby. To dělají zejména muži. Nebo mužský části v nás. Sycený a živený strachem. Především strachem z nepřijetí. Modlitba je cestou k Bohu. A pokud hledám sebe, pokud hledáte sebe, tak vězte, že vlastně hledáte Boha, nehledáte nic jiného. Bez dostatečné průpravy, spirituality, upřímnosti, vnitřní pravdivosti se může stát to, že člověk hledá sebe, ale bez Boha. Jak kdyby toho Boha k tomu vlastně nepotřeboval, jak kdyby ten Bůh byl něco, co je navíc, nějaký nesmysl. Ten, kdo hledá sebe, ten, kdo hledá sebe bez Boha, ten najde jenom vlastní pýchu a vlastní nedospělý ego. Najde jenom nedůvěru, pochybování a strach. A to vy víte, že souvisí se satanem. Jeho dílo je netvoření, znetvoření. My jsme se bavili o spoustě těch jemných efektů, který to má, jako je duch nápodoby. Říkal jsem vám, že každá podobnost je ještě větší nepodobností ve skutečnosti. Modlitba je, upřímná modlitba je velmi důležitá součást naší každodenní spirituality. Ona nás vede k Bohu. Modlitba je cestou k Bohu. Pokud se vám nelíbí liturgie, tak to vůbec nevadí. Nemusíte napodobovat žádný náboženství. To, že jsem o tom mluvil v mnoha přednáškách, to byly všechno jenom takový příklady, návody. Pro ty, kteří vůbec netuší, tak aby trochu tušili. Vy to můžete dělat úplně podle sebe. Bůh s každým z vás chce mluvit. A není k tomu potřeba žádný předpis daný nějakou církví. Modlitba je vlastně takovým vyvrcholením rozjímání. Vlastně modlitba je vyslovení. Ale mělo by to být uvážený vyslovení. Vyslovení až v okamžiku, kdy to se mnou rezonuje. Kdy já jsem schopen rozlišit své ego především a svůj rozum od sebe sama. V okamžiku, kdy se nám podaří a my vyslovíme, co si z nás skrze ta slova vyjde, tak jsme vlastně jako Adam v ráji. My vlastně pojmenováváme Boží tvorbu. Tohle je
na nejvýš duchovní záležitost. Právě tohle je duchovní záležitost. Pobožnost není duchovní. Pobožnost je hmotná, světská, možná duševní, prožitková, nikoliv duchovní. Naším cílem, naším smyslem tady není smrt. A vyvrcholením našeho života není smrt. Smrt je důsledkem nějakých hříchů. Jediným skutečným smyslem je uvědomovat si Boha a spolu s ním i sebe. Já jsem vám vyprávěl o tom, že úplně na počátku Bůh sdílel svoje myšlenky spolu s anděli. Tam se to všechno hodně zamotalo. Na počátku všeho je ta boží láska, která je nepodmíněná. On ze své lásky nám umožňuje dělat zlo. On nám dává svobodnou vůli. To je nejvyšší projev lásky, který může být, když dáte někomu svobodnou vůli. A ano, součástí toho je i to, že ten člověk se může rozhodnout špatně. Myslete na to především u svých vlastních dětí. Pokud ten člověk nemůže udělat chybu, tak to není svobodná vůle. A není to láska z vaší strany, je to jenom strach. Jenom strach převlečený za lásku, chránit a tak dále. To jsou všechno slovíčka. Já sám jsem tím prošel velkou část svého života. Jak hrubohmotně, tak jemnohmotně, tak nehmotně. Na všechno jsem si z toho sáhl. Nemáte moc. Moc má jenom Bůh. Vy máte možnost. A z vlastního rozhodnutí sem buď můžete tu smrt zvát, anebo ne. Tolik jsem vám k tomu chtěl říct. Takhle úvodem. Teď je období adventu. Je období dlouhých nocí. Je čas na to o těchto věcech rozjímat? Neříkám, že konkrétně o smrti, ale o chybách, o nezralém chování, o nedospělém chování. Nemusíme tomu říkat hřích, to zní tak středověkým způsobem. Říkáme tomu prostě chyba. A každá chyba se dá napravit. Musím to udělat já. A musím to udělat na počátku. Už jenom to, že ve svých myšlenkách tomu dáte šanci, tak už tím vpouštíte to malinký světýlko do té hluboké tmy. Takhle se to děje. Říkáme tomu naděje. No a já vám k tomu chci nabídnout pro ty, kteří vůbec neví, co mají dělat, co s tím, tak vám chci nabídnout, jak se k tomu taky můžete postavit. To není jediná a nejsprávnější cesta, je to jedna z cest. Úplně stejně správně bude ta vaše vlastní, pokud nějaká ale bude.
tou cestou, o který při tom adventu já chci mluvit, tak jsou roráty. Roráty jsou prastarý adventní zpěvy, které se zpívají v té předvánoční době. Rorátní mše probíhají v brzkých ranních hodinách a konají se za svitu svící. To má veliký efekt na náš prožitek, i to stělesňuje velikou symboliku. Tyhle ty ranní mše, anebo říkejme tomu tyhle ty ranní modlitby, nebo tahle ta naše ranní rozjímání můžou doplňovat nebo někde i nahrazovat tu noční hlídku, o které se často bavíme. A to, co já jsem vám chtěl dneska doporučit, tak je, že při té noční hlídce, při té noční modlitbě můžete ty roráty taky zpívat. A nebo říkat. A nebo jenom poslouchat. To úplně stačí. A já vám doporučím, zapalte si u toho svíčku, když budete moct. Už jsem to mockrát říkal, že mě moc mrzí, že lidi bohužel netuší, že v monoteistické mystice je obsaženo všechno, tak jako v jediném Bohu. Že tady máme všechno, všechna cvičení, všechna rozjímání, všechny modlitby. Jenom prostě trvá nějakou dobu, než se k tomu člověk dostane. Tak to nevzdávejte příliš brzy. Ten text těch rorátních písní vychází samozřejmě z biblických textů. A celý je to velmi, velmi o spáse, o vlastním rozjímání nad tím, jaký se staly chyby v minulosti, v tom mém vlastním konání. Připomíná nám to očekávání spásy. To vyvedení z toho spoutání, z té spoutanosti, z toho Micrájem, z toho Egypta, z té hmoty, z té těžkosti těch našich rozhodnutí a rozhodování, těch našich životů, z té obrovské tíhy, která nás nutí dělat ty věci špatně. Přivádět tu smrt, zabíjet vztahy, ubližovat lidem. Mnohdy si to ani neuvědomíme. Víte, slovo je nejsilnější prostředek. Vždyť Bůh tvořil slovem. Není silnější zbraň, než je slovo. Proto dobře zvažujte, co komu říkáte. Zejména u blízkých lidí, zejména u lidí, na kterých vám záleží. Tady neplatí to, že něco řeknete pod nějakýma emocema, nebo s dobrým úmyslem, nebo v nevědomosti. To jsou všechno výmluvy. Slovo je jako vystřelený šíp, letí a už se nedá vrátit. Zasáhne cíl. Přivede smrt. To je ďábel. To není Bůh. To není Boží vůle, Boží rozhodnutí. Boží vůle a Boží rozhodnutí je láska. A to, že vám dá naprostou svobodu. Ten zbytek, to už nejde za Bohem, to jde za náma. Takže například v těch rorátech my si můžeme uvědomit, i třeba jenom tím, že budeme poslouchat ty zpěvy. A já samozřejmě vám doporučuji a preferuju latinský jazyk, protože ta
víra byla velmi silná a je to v tom slyšet, je to v tom cítit. Když to posloucháte, když to zpíváte, tak si připomínáte to očekávání té spásy, to očekávání toho příchodu. To je ten advent. Advent znamená příchod. Očekávání příchodu a tím vyvedení z té spoutanosti a uvedení do té boží blízkosti. Ty roráty nám přinášejí zároveň ujištění o boží věrnosti. Víte, že vám pořád opakuju, že Bůh je věrný. Věrnost, to je symbolika Boha. Je to jedna ze symbolik. Je to velmi důležitý. Pokud to teďko nechápete nebo necítíte, tak se tím zabývejte, jestli vám skutečně záleží na vašem rozvoji. To jsou možná nejdůležitější věci, které jste ve svém životě slyšeli těch posledních pár minut, co vám říkám. Uvažujte o tom. Advent je dobou stišení. Co my víme o stišení? No to souvisí s pokorou. Jak se může objevit naděje? Jak se může přiblížit Bůh? Tím, že se stiším. Stiším se uvnitř i vně. To je velmi důležitý. Protože jenom v té tichosti já můžu cosi zaslechnout ze svýho nitra. Advent je dobou stišení. Je to příležitost, jak se stoupit do vlastního nitra. A tam udělat místo tomu, který přichází ke každému z vás. To se nemusí koupit, to se nemusí někde schánět, do toho se nezasvěcuje. To prostě je. Symbolicky v cyklech se to vrací. Opakovaně máme tu příležitost a ta příležitost je i teď. Je dobrý to využít. Já vám říkám, využijte toho. Ta zdánlivě neporazitelná moc tmy je v průběhu té naší modlitby, toho našeho rozjímání. I díky té zapálené svíčce postupně prozařovaná ze všech stran. Všude se objevují malinká světélka a ta ohlašují konec vlády tmy. A ta světélka, to jste vy. Vy jste to světlo světa. To jenom Satan se pokouší vám říct, že to tak není, že to je vlastně celý velice směšný, o čem se tady bavíme. A protože Bůh vás miluje, tak vám dává možnost se rozhodnout. A tu možnost vám bude dávat pořád dokola, pořád dokola. Pořád budete dostávat druhou šanci. To je skutečná láska. On nic nekončí. Vždyť Bůh neudělal smrt. On si nelibuje v tom, když hynou živí. Smrt nesouvisí s Bohem, ale s hříchem. Takže
to je takový úvod k těm rorátům. Abyste vlastně věděli, nebo znovu si připomněli, co to je, k čemu to je, k čemu se to dá využít, k čemu právě vy to můžete využít. K tomu setkání se s Bohem. To je na konci. Nebo to můžete využít k tomu setkání se sebou, a to je na začátku. Se svýma vlastníma hříchama. Se svojí velikou vnitřní tmou, do který můžete pozvat to světlo. A my ho zveme a čekáme na ten příchod. A to je ten advent, to čekání na ten příchod. To, že my prožijeme, že ta zdánlivě neporazitelná moc tmy je nakonec překonaná. Přijde Bůh, vtělí se jako člověk a překoná tu tmu a překoná tu smrt a ukáže nám, jak to máme dělat. To my víme, to my všechno už víme. A v těch rorátech si to můžeme znovu připomenout. Ten samotný název těch rorátů, to už víte, pochází z jedné z nejznámějších latinských adventních písní. Rorate celý de super, rosu nám dejte nebesa, dejte nám Spasitele. Když bychom šli po té myšlence, po tom textu, tak dojdeme k Izajášovi 45:8, kde se říká: nebesa, vydejte krůpěje z hůry, ať kane z oblaků spravedlnost. Nechť se otevře země a urodí se spása a spravedlnost vyraší s ní. Já jsem Hospodin a já to stvořím. A tenhle text z Izajáše v té adventní době je pro nás určitou zvláštní modlitbou touhy po Ježíšově příchodu, po příchodu toho světla. Čekáme na toho, kdo nás vyvede z toho sevření. Z toho hmotného sevření vyváděl Mojžíš svůj lid. Ježíš vyvádí všechny lidi ze sevření hříchu. To je to, že překonal tu smrt. V tomto vězí. Že vyvádí lidi ze sevření hříchu. Tenhle celý akt, to je příležitost k tomu všemu, o čem jsem doteďka mluvil. O čem to vlastně je? Jestli chcete samozřejmě, jestli nechcete, tak nemusíte. Tohle všechno je jenom o tom, jestli chcete. Když se podíváme na text rorátu, této modlitby, tak co se tam říká? Pro hříchy své stali jsme se lidem nečistým. Pro svoje chyby. To není z rozhodnutí Boha. To je kvůli našim vlastním chybám.
A jakmile my uděláme ten krok k tomu hříchu, k té chybě, no tak se objeví ten silný vichr a uchvátí nás skrze naše viny. To je to, o co se často modlíme. A potom máme ten pocit, že ten Bůh vlastně od nás odešel, že jsme na to sami. Že ukryl tu svoji tvář. Že nás vlastně nechal tady na pospas té naší vlastní nepravosti. Jo, znovu se pokoušíme vlastně to hodit na toho Boha. A v té další sloce a znovu prosíme. Říkáme mu, vždyť se podívej na to, jak jsme ubozí, jak neustále hřešíme, jak neustále rozséváme kolem sebe smrt těmi vlastními hříchy. A žádáme ho o Spasitele. Říkáme, pošli beránka, ať vládne zemi. Od skály na poušti až k hoře Sionské dcery. Až k mori. Říkáme, pošli nám toho Spasitele, ať nám sundá tu oprátku z krku, která nás dusí. My sami se dusíme těmi vlastními hříchy, který neustále opakujeme. Říkáme jednu věc, ale myslíme druhou věc a děláme třetí věc. A pak za to všechno obvinujeme ty ostatní. Pokoušíme se manipulovat lidi kolem sebe, sami sebe, svůj vlastní dech. Proto, aby jsme získali nějaké výhody, protože se bojíme, že tak, jak nás Bůh stvořil, takže to nebude stačit. To všechno je hřích. Tohleto vlastně se v té modlitbě říká a tohleto vy můžete prožívat, když budete to poslouchat. Když to nebudete chtít třeba sami říkat, ale můžete být toho součástí. A ono to má transformační charakter, ono to ve vás co si bude dělat. To, že to nebudete umět verbalizovat, vůbec nevadí. Stačí to prožívat. A tady potom volání, volám z hlouby toho Boha. Tak v té poslední sloce vlastně mluví sám Bůh. To je to, na co vlastně čekáte, až ten Bůh k vám promluví. A furt nevíte, jak to bude vypadat a furt se to snažíte zjistit a někde se zeptat a tím dáváte možnost tomu satanovi, aby skrze tu ezoteriku vám říkal různý nesmysly. Ale vypadá to právě takhle. Ten Bůh v té poslední sloce říká, neboj se. Nemusíš se bát, už je to blízko, já už jsem blízko. Tak jako Ježíš říká, kde je vaše víra? Když oni se bojí toho vichru, v kterém se topí. To je stejný příběh. Zase je tam ten vichr, zase je tam ten strach z té smrti. Když budí Ježíše, který spí na té lodi spolu s nima. A on říká, kde je vaše víra? A tady na konci té modlitby rorátu, tak Bůh říká, proč se pořád trápíš v úzkostech? Proč tě pořád svírá ta bolest?
To je stejný, jako když v ráji Bůh říká: Adame, kde jsi? To není, že by ten Bůh nevěděl, kde je ten Adam. On říká, jak kdyby říkal: Adame, zamysli se nad tím, co děláš. Kde jsi? Kde teď jsi? Kde budeš za chvilku tím, co jsi právě udělal? A to samý ten Bůh tady říká v této modlitbě. Proč se asi pořád trápíš? Co myslíš? Proč tě bolest svírá? A jak kdyby bylo potřeba doplnit pro ty tvrdší, no protože seš pyšnej a pořád hřešíš. Při každé příležitosti se povyšuješ. A myslíš si, že to opravíš tím, že se budeš jako dítě tvářit? Že ti to je líto? Rozjímejte o vlastních prioritách. Třísku v oku svého učitele vidíte, trám ve svém vlastním ne. Takže to tady ten Bůh vlastně říká. Postupem času se budeme bavit hodně o intonacích, to je ta Tóra ústní. K těm textům je potřeba dodat různou intonaci, pak z toho vystoupí další významy. Ale ten Bůh říká: neboj se. Já tě zachráním. Co proto musíš asi udělat? Musíš doufat. Ty už si totiž dávno zapomněl, že Bůh stvořil tenhle svět. Satan za celou tu dobu ti to vyhnal z hlavy. Myslíš si, že Bůh je jeden z těch, který tady něco znamenají a který vládnou a může něco způsobit a taky třeba ne. A je tady dobro a zlo a ty spolu bojujou. Už vlastně nedoufáš. A ten Bůh říká: já tě zachráním, neboj se. Ale musíš doufat. Musíš věřit. Vždyť jsem to přece já. Ten Hospodin, Pán a Bůh tvůj. Vzpomínáš, vyvedl jsem tě ze sevření. Obětoval jsem jedinýho syna pro tebe, aby přemohl smrt, aby ti ukázal, jak se to dělá. Takhle reaguje Bůh. Respektive takhle já vám to vysvětluju. On říká: zachráním tě, neboj se, doufej. Vždyť ty nedoufáš. Adame, kde jsi? Prober se, uvědom si, co děláš. Co neustále děláš, co říkáš. Vidíš tu falešnost ve svém vlastním chování? Zas a znova a znova a znova. Lžeš. Nedoufáš. Pohlížíš na mě, jak kdybych byl někdo cizí, ale vždyť jsem to já. To bych chtěl, abyste si uvědomili. To je moc důležitý.